na další kolo. Ale ten tam Vážení snoubenci, vážení svědci, vážení hosté, nadchází v kampu slavnostní vzniku. Vážení snoubenci, žádám vás nyní o vyslovení souhlasného prohlášení. Táži se vás, pane vlastníře Schlesingere, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zdečnou Veronikou. Děkuji vám. Táži se vás, slečno Veronika Štrusová, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným Vlastimilem Schlesingerem. Ano. Děkuji vám. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Nyní si můžete očekává se ode mě něco. Ale my se fakt fotíme. Prdel. Prdel. Fotí nás prdel. Kozy. Prdel. Ty si na mě smrt na gambáče. Bax. No ty to víš, takhle. Kousek, takhle. Co? Takhle je to blbý? Ty si myslíš, že jdeme domů. Pamatuješ si pana ptáčníka, ti přes balóne? Tak vždycky sedíme na straně, ať můžeme uškakovat. Ne, každý nezadu, piju. Jo. Čas skoro se hodí žebří, tak udělá se to, ne?
A mi říká, no ale on se bojí. Teď nemůžu, jsou nahrávaný. Kdyby to bylo nechal. Dobře. Že takovou věc tam necháš. Pár krátkých videí, aby měli krásnou památku na tento sváteční den. To já dobře vím. Já to vzpomenu si na vlastní svatbu. Ale když vidím ten grill, tak se vzpomínám po každý. Thank you.
A za ně. Holky, nejste bez blbý. To bylo bez žily. Bagrování. Necháme směle tobě, Břeťa už to umí, to by byla nuda. Nicméně s tím kolečkem, zase Břeťa už moc neběhá. Takže ty by si mu mohla takhle pěkně trošku toho písečku naložit. A Břeťa, aby taky někdy dodělal tu dílnu, tak si to vysyp do těch základů. Jo, ale tak jako sednout, jo. Kontrolovala si ve vnitř, že jsem bagrista, jo. Mezi půlkama. Já to kupík závidí. Měli jsme sem dát ten druhý bagr ještě. Ale tak v podstatě asi kubík ti může pomoct. Já nevím, že to pak je hodí po čtvrtkách. Přidej trošku, kazí se počasí. Ať ti ten písek nenamokne. To je těžší, jo. Pak je to těžší, přesně. Prvnej hydrauliku. Podouchal jsem vlastně. Já ho nežím do bálu. Já si sahnu. Kurát je vylo, vy to vylo. Je trošku vystresovaný. Ale že se... Pojďme se podívat na kamaráda. A pak ho zabili, a pak ho dali, nejdřív ho vzali, spali, pak ho dali do tý... Turné, nebanice a jebanice, ne, když už ta svatební, nech to, no, ta svatební noc, jo? Takže. Tak, stop, stop, tak. Počkej, jak jsem ti zapomněl říct, že to držíš nohama vzůru, tenhle. Já vám řekni, my mu pomůžeme. No tamhle ne. Co? No tam máš masičku. To musíš vědět ty. Jede. Chce to napojit. Chce to napojit. Tak napojit. Já vůbec si vzal to dámský zrovna. Budu mít pravý stehno větší než levý. Užící. Zavíchám. Hele, Jarinko, Tak, vlastníku, prosím tě. Ještě tě poprosím, máš pěkně zasraný kopita. A jdeme do akce. Jděte vedle sebe. Jo. Hele, než na tvej daleko, máš jí tady. Jednou jsi si vzal, tak nechodí nám. Jako neplánovaný, ale hezky se naplánoval sám a to nám vyvede. Už došel. A váš úkol je poznat, co to bude. Žádný zvířátko, ale... Tušíš? Neotáčej se, nech to plynout. Prac mi to dalo. Břeťo. Se neohlel. No to je kvůli. My už jsme se smířili. Ne, ne.
Máme koníčka, kdybyste to nechápali. Je březí, ne Irča, ale... Máte v pohodě, buď v klidu. Budou, bude hříbátko. Alimenty jdou za Břeťou. Když máme bydlo tady, skáde se. Hříbátko, no právě to byla pointa. Byl to boj. Tady je. Tak si to můžete i přečíst tady. Byl to boj udržet takové tajemství před všema celé 3 týdny, ale když už jsme to dotáhli spolu až sem, tak bych vám ráda chtěla s hrdostí oznámit, že Ponička splnila svůj úkol na výbornou. V březnu se můžete těšit na nového člena vaší rodiny. Tak, tady, tak máme 4. No, ale za to si můžeš sama, že jo? Protože vždycky vymýšlíš nějaký... Kdo pěle? Tak, lopka a konec. Plná zábava. A konče je podstatá, že jo? Já se rád, kdo to nenecháme. Já, bez tebou. Nenýšeš tu z té ruku, domů nedám. Čekal jsem si. Chtěl to říct zpátky, teď zdá se to krátký, jo. Mlčel jsem dlouho, do nebe se díval, čekal až přijde. Chtěl to říct zpátky, teď zdá se to krátký, jo. Krištof bude hrát. A Maruška tam zůstala sedět. Tak to zahraje znova. On hraje furt. Říkám, aha, tak jo.